V dnešní lekci se spolu podíváme na nějaké cvičení. Gramaticky se dá říct, že si procvičíme první deklinaci a také předložky právě ve spojení s první deklinací, tedy nic složitého. Podíváme se ještě, o co nám půjde. Budeme se bavit o první deklinaci, tedy té, která má za vzor slovo péna. Mně se to sem nevejde, ale vy přece máte tu deklinaci ve svých učebnicích. Nechala jsem si tu pouze dva pády, a totiž pád čtvrtý, který potřebujeme k předložkám, a pád šestý, který potřebujeme k předložkám. No ale můžeme si tu deklinaci zopakovat. Tak například slovo skapula, lopatka, skloňujte se mnou. Skapula, skapule, skapule, skapulam, skapulá, skapule, skapulárum, skapulís, skapulás, skapulís. No, myslím, že na tom nic složitého není. A teď tady jdeme na to cvičení ještě, abych nezapomněla, tady mám předložky. Takže dobře se podívejte. V tomhle sloupečku jsou předložky se čtvrtým pádem a v tomhle sloupečku jsou předložky se šestým pádem. No a tady dole máte naše dvě problémové předložky, a to je předložka in a předložka sub, ale to také není nic těžkého, protože in i sub na otázku kam se pojí se čtvrtým pádem. A říkali jsme si, že tu máme malou mnemotechnickou pomůcku, protože kam končí na am, stejně tak jako ten akuzativ, jo? Tak. A kde? Na otázku kde in a sub se pojí s ablativem. A já věřím, že si pamatujete, co všechno ty předložky znamenají. Zkusíme si to. Ono by asi nejlepší bylo, kdybyste si ta jednotlivá slovní spojení napsali, zkusili si je sami přeložit a až poté si to s námi zkontrolovali. Zastavte si tady video, napište si to, přeložte si a potom si to s námi kontrolujte. Tak co, máte hotovo? Zkusíme společně. Pod lopatkou, jak se řekne pod, a zkusíme třeba předložku, no, jedině sub, to jsem začala zhurta. Lopatka se řekne skapula a pod je předložka, která má buď čtvrtý nebo šestý pád. Čili já se musím zeptat, tam se pod lopatkou kde nebo kam? Tam se kde? Tam se kde? Jedná se o ablativ. Takže jsem tady sub, skapula a můžu to dát i do množného čísla. Předložky nelze skloňovat, ty jsou ve všech číslech pořád stejné. A ablativ nám zůstane, pouze se přesune do množného čísla. Takže sub, skapulís. Sub, skapulís. Kvůli, propter. Aha. Mohli byste použít jinou předložku, předložku tuším pro, ale my se tam necháme propter. Zlomenina se řekne fraktura, propter je předložka s čtvrtým pádem, takže propter, frakturam. Propter, frakturam. A teď čeho je to zlomenina? Tady není žádná předložka. Předložka se váže k tomu slovu. Tohle je zlomenina koho, zlomenina čeho. Tady máme druhý pád. A tady je tam pořád. Jo? I v českém jazyce. V té lakyně jsme si říkali, že tyhle ty gramatické hrátky jsou stejné jako v českém jazyce. To znamená koho, čeho, zlomenině koho, čeho, holení kosti, takže koho, čeho, ty by je. No to tady nemám, to je pravda, ale ten genitiv jste si určitě našli ve své tabulce. Jdeme dál, horní čelisti, in, a zeptám se kde nebo kam. Zeptám se kde, kde, čili zase z toho bude ablativ. A horní čelist se řekne maxila, takže in, maxila, in maxila. Odlišnost buňky, tady není žádná předložka. Čili je to kdo co, koho, čeho. Kdo co, koho, čeho.
Tak odlišnost je anomália. Anomália. Koho čeho? Celule. Genitiv. A je to úplně stejné. Je to nominativ a genitiv. Anomália celule. Před zápalem plic. Ante. A zápal plic se řekne pneumonia. A ante je předložka se tvrdým pádem, to znamená, že je tam pneumoniam. Pneumoniam. Zkusíme tady pod jazykem, tady máme pod lopatkou a tady máme pod jazykem, takže sub. A zase jsme řekli kde, to si nemusíme říkat u všech předložek, na to se podívejte do předcházejícího videa. To se týká pouze předložky in a sub. Jenom těch dvou se ptám, kde a kam, jiných předložek ne. Tak, kde pod jazykem, čili ablativ. A proto je to sub lingua. Kvůli selhání srdečnice. Takže kvůli je zase doktor. Selhávání to rozšíleme slovo insuficiencia. A proto je předložka s akuzativem, čili tam insuficienciam. Koho čeho srdečnice aorté. Koho čeho srdečnice aorté. To E je genity, to máte ve své tabulce. V průdušnici in, a je to zase kde, je zase ablativ, in trachea. In trachea, trachea. No a předposlední dneska máme mezi horní a dolní čelistí, to je jednoduché, mám mezi je inter. A inter se pojí s akuzativem, horní čelist je maxila, dolní čelist mandibula, takže inter maxilam, protože akuzativ, et mandibula. Bulam, protože akuzativ. No a protože už toho hodně umíte, tak si na závěr přeložíme jednu krátkou latinskou větu, kterou tu dokonce nemáme napsanou jako větu, ale jako jakési rčení. A totiž, že bez vody není život. Takže bez se řekne sine. A je to předložka s ablativem, podívejte, předložka s ablativem, vidíte. Takže sine ablativ aqua. No a překvapí nás asi, že není, se řekne non est. To je velmi překvapivé, non est, tomu bychom nikdo nerozuměli. No a život je vita, toho jsou vitamíny, že? Takže vita. Tak, sine aqua, non est vita. A to je vaše první latinská věta. Takže zopakujeme si, co jsme si dnes procvičili. Zjistili jsme, že k tomu, abychom mohli pracovat s první deklinací, jednak musíme umět slovíčka, musíme se naučit skloňovat, a když už ne skloňování umět, tak ho mít alespoň dobře napsané, a musíme znát jednotlivé předložky. A to jsou předložky se čtvrtým párem, nebo v tom druhém sloupečku předložky se šestým párem. A potom už jenom je spojujeme, tak jak to normálně je. Kdo co, koho čeho, žádná předložka, ale normální gramatika, říká se tomu neschodný přívlastek. Kdo co, koho čeho, kdo co, koho čeho. A nebo je tam předložka, ale pokud je tam předložka, vždycky se pojí buď se čtvrtým nebo se šestým pádem. Věřím, že to pro vás není složité a proto se společně příště podíváme na slovní zásobu druhé lekce. Nashledanou.